Naší cestu začínáme přímo v Železné Rudě, kousek od benzínové stanice. Jdeme chvilku po modré turistické značce naučnou stezkou Sklářská, kterou neabsolvujeme celou, ale na křižovatce se napojíme na červenou turistickou trasu, která nás zavede přímo až k Čertovu jezeru. Cestou se můžeme kochat krásami šumavských lesů. Čertovo jezero je jedno z 8 ledovcových jezer na české straně Šumavy. Nachází se v nadmořské výšce 1030 metrů na svahu Jezerní hory, nedaleko města Železná Ruda. Jezero má rozlohu přibližně 10 hektarů a dosahuje hloubky až 36 metrů. Zajímavostí je, že Čertovo jezero leží v povodí Dunaje. Voda z něj tedy odtéká do Černého moře. To je unikátní, protože většina českých vod teče do Severního moře. Okolí jezera je chráněno jako součást Národní přírodní rezervace. Roste zde mnoho vzácných mechů a lišejníků, žijí zde chráněné druhy ptáků a občas se zde objeví i rys ostrovit. Podle staré šumavské pověsti vytvořil jezero samotný čert, když chtěl unést dívku. Ta ho přelstila a přivázela mu na ocas obrovský kámen. Čert se snažil utéct, ale kámen ho stáhl k zemi a vyhloubil dolinu, která se naplnila vodou. Cesta k Černému jezeru nás vede z příkrého kopce, proto pozor na vhodně zvolenou obuv. Trasa je sice náročnější, ale krása Šumavy vás prostě dostane. Černé jezero se nachází na Šumavě, na severním svahu Jezerní hory, nedaleko města Železná Ruda. Je to největší a nejhlubší přírodní jezero v České republice. Voda z Černého jezera je odváděna podzemním potrubím do vodní elektrárny a dodnes slouží k výrobě elektřiny. Podle jedné z pověstí je Černé jezero spojeno s Čertovým jezerem podzemními chodbami. Jiná legenda říká, že v jezeře žije tajemný duch, který hlídá jeho klid. Od Černého jezera opět pokračujeme po červené turistické značce, ta nás zavede až k vodopádu Bílá Strž. Je to nejvyšší vodopád na české straně Šumavy a patří mezi nejkrásnější přírodní úkazy této oblasti. Celková výška kaskád je přibližně 14 metrů, nejvyšší stupeň má 7 metrů. Cestu zpět volíme opět po červené značce přes Černé jezero, kde se napojíme na žlutou turistickou značku a ta nás zavede přímo na Špičácké sedlo. Ze Špičáckého sedla už je jen kousek do našeho výchozího bodu, Železné Rudy.